Vladimíra Holík. S jedničkou do brány nastoupí kapitán družstva Vajda David. Do pole se čtverkou Jurášek Martin, 8 Barták Jan, 6 Prokop Zdenek, 7 Kubo Jakub, 9 Tamara Aleš, 10 Janda Petr, 12 Karamon Matyáš, 13 Čobor Imrich, 14 Zavadil Michal, 15 Šenkyří Jakub. Na střídání budou připraveni číslo 3 Mikvík Jakub, číslo 5 Nedbal Pavel, se 16 Srdček Dominik a číslo 2 Horášek Jan. Vedoucí mužstva je pan Pavel Boha, asistent trenéra Jirka Arankovič. Co si myslel, že on tam se mluvil, že mu dá to?
Thank you.
Hlavní rozhodčí pan Michal Kubíček z Uherského Hradiště ukončil mistrovské utkání 25. kola první B třídy skupiny B mezi domácí Admirou Hulín a FK Příluky s výsledkem 1-1 po základní hrací době. Dva body za vítězství v penaltovém rozstřelu si připisují hosté. Vážení sportovní přátelé, byli jsme společně svědky posledního mistrovského utkání v tomto ročníku na domácím hřišti a nezbývá než poděkovat vám, fanouškům, za přízeň během celé uplynulé sezóny. Ročník 2017-2018 startuje už 6. srpna. Hezký zbytek večera, krásné prázdniny, sportu zdar a nashledanou.